Dobrý den, na tomto videu vám ukážu možnosti manipulace upínacími prvky v programu FeatureCam, a to za využití doplňku Feature Tools. V prostředí FeatureCamu pod volbou doplňky máme doplněk se s názvem Feature Tools. Tento doplněk má řadu automatizovaných prvků, které nám můžou pomoci programování zjednodušit a zautomatizovat. Jedním z těchto prvků je zpráva svěráku, o které se nyní budeme bavit. Ta má pod sebou čtyři základní záložky. Databáze, ve které vidíme všechny s upínací mechanizmy, které máme ve vybrané složce. Máme tady manipulace, která nám dovolí s jednotlivými částmi upínacích mechanismů manipulovat. Máme tady zprávu, která nám slouží k přenosu a svěráků nebo upínacích mechanismů mezi jednotlivými nulovými body a v rozšířeném nastavení můžeme ovlnit soustružnické projekty. Pod volbou databáze tedy můžeme vybrat upínací mechanismus, který budeme chtít pro tentokrát použít. Já budu chtít, aby čelesti mého svěráku byly na levé a na pravé straně polotovaru, v podstatě souběžně s osou X, proto vyberu zarovnání s osou X. Jelikož mám symetrické čelestě, použiju funkci se so stejným jménem, Symetrické čelestě, a zvolím Načíst model. Nyní už se automatizovaně naimportuje dílec a dojde k vystředění polutovaru vůči jednotlivým čelestem mého sviráku. Můžu se přepnout už do volby Manipulace. Tady máme několik variant, jak můžeme s jednotlivými částmi sviráku manipulovat. Můžeme posouvat automatizovaně nebo například a díky výběru dvou ploch. Můžeme posouvat na základě hodnoty a vybraného směru osy a můžeme i rotovat kolem jednotlivých os, dejme tomu o 90 stupňů. V tomto případě tady budu potřebovat přesunout jednotlivé části sviráku na polotovar. Jednou z variant je vybrat solet sviráku a říct, že chci automaticky přesunout v ose Y. Dojde k posunutí. V tomto případě ale budu potřebovat posunutí trochu poupravit. Když se podíváme, budu chtít tuhletu plochu posunout až na polotovar. K tomu můžu využít druhou variantu. Volba na plochu. Mám vybranou plochu, funkci na plochu a zvolíme si přesunutí v ose Y. Dojde automaticky tady k přesunutí mé plochy na polotovar. Třetí variantou, kterou tu mám k dispozici, je přesunutí plochy na plochu. Já si tedy tady vyberu plochu. První. Druhou, například s tlačítkem Shift, a řeknu, že chci přesunout v ose Y. Opět nyní dochází k přisnutí v ose Y. Můžu přenést automatizovaně veškeré informace o celé mé upínací sestavy do modulu pro simulaci se strujem díky tlačítku Přenos. K tomu, aby takhle automatizovaně došlo k vystředění a na upínací sestavě vůči polotovaru, je potřeba se trochu pohrát s tím svěrákem. A to vám nyní ukážu. Ukážu vám, jak se správně a v podstatě v úzovkách ideálně namodelovat a připravit svěrák. V ideálním případě by svěrák, respektive celá ta upínací sestava, měla obsahovat co možná nejmenší počet solid těles. Já tady mám například pouze se mám tady a levou část, pravou část, podložku a stůl a svědák samotný, respektive tu středovou část. A potom je také důležité, jak exportujete z Kedu a tu upínací sestavu. Ideální je, aby os v ose Z, respektive aby nulový bod, nebo globální souřadný systém v závislosti na tom, jak to váš ket chápe, byl v ose Z tady na téhleté oranžové ploše pro tentokrát, protože chci, aby dno polotovaru bylo tady sjednocené s touhletou oranžovou plochou a v ose XY v podstatě bych chtěl být přesně ve středu mezi pravou a levou část čelistí. Export by měl probíhat i za využití parasolidového jádra. To znamená, že doplněk samotný kontroluje ve složce pouze parasolid, a tedy soubor, který má koncovku X pod tržítko T. Pokud chcete použít i obrázek a potom se celou tu práci víc zjednodušit, prosím uložte a obrázek pod koncovkou PNG. Pojďme si ukázat, jak použít například sklíčidlo v případě, že mám kruhový polotovar. Vyberu se ze seznamu sklíčidlo, řeknu, že chci zarovnat ideálně s osou X a použiju symetrické čelisti. Dám načíst model. Tady mám výsledek. Pokud mám dobře, definovaný, a, dobře definované sklíčidlo, dojde k automatickému sjednocení a nahrání a, na příslušnou pozici. Můj nulový bod je ve středu sklíčidla v téhle v z v téhleté pozici. Nyní bych tedy mohl pouze v manipulaci vybrat a, čelest a rozkopírovat ji o 120. stupňů. Já dám ale krok zpět a ukážeme se, jak umístit a vlastně polotovar společně s dílcem na jinou pozici vůči čelesti. V OSZ budu chtít posunout tady na tuhletu červeně zvýrazněnou plochu. Použiju tady funkci na plochu, vyberu si osu Z a dojde k posunutí. Nyní budu chtít posunout a tady tuhletu červenou plochu vůči polotovaru. Použiju akorát osu X. Dojde automaticky k zapozicování a nyní můžu rozkopírovat opět o 120 stupňů a přenést informace do modulu pro stroj, strojní simulace. I v tomto případě je ideální si tu práci co možná nejvíc zjednodušit. Já mám tedy pouze, dejme tomu, vřeteno a čelest, nebo univerzálu a čelest a... V podstatě nulový bod, který se tady jenom vložím do počátku, tak je ve středu celé té univerzály a v ose v rámci XY a v ose z jsem tady na téhleté hraně, na téhleté ploše. Proto dochází k ideálnímu zarovnání. Pochopitelně bych mohl pro každý ten stupeň vytvořit vlastní solid těleso. I tady platí, že bych měl mít co možná nejmenší počet, protože potom rozkopíruju ty jednotlivé části a stačí mi pouze jedna čelest. A těleso jako takové bych měl uložit jako parasolet, tedy x pod tržítko t. Já doufám, že vám video bylo k užitku, přeju vám hodně úspěchů a příjemný den.